Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox, vítám vás zpátky u Černobylajtu. Máme tu druhý den, stejnou lokaci, jako jsme byli předtím, potřebujeme si nazbírat suroviny, aby jsme mohli dostavit generátor a spoustu věcí v základně. Tím pádem projedeme se takhle skenerem okolí a víme, že už tady budou vojáci, takže bude nějaká přestřelka nejspíš. My to zkusíme samozřejmě řešit potichu, ale uvidíme, jestli to vůbec půjde. Není možný, aby on mě viděl na takovou dálku, tak v pohodě. Já to musím říct, protože tam se nedostanu přes tu radiaci, jo? OK. No tam mě uvidí, že jo, dám tam. Takže bychom zkusili prostě nahoru boto s nima. What the fuck? On mě položí, ale na co? Ty přestřelky nejsou jako úplně best, ale... Tak pojďme do menu. A naloadujeme druhý den. Jako ten kombat... Chce to trošku práce, ale já si myslím, že to bude vypadat dobře potom. Třeba ty healthbary těch vojáků, aby každý voják se nám ukazoval nahoře s takovouhle velkou červenou čárou, si myslím, že není jako nutné. Ты неправильно играешь, солнышко. Здесь доме Лор, дорогая. И только так. Это же Крейслер. Один из... Так, файн. Идем разделим, кто да кам, а... Не имеем, власне, жадную страту в прогрессу. Обещает. Да.
Tak. Tak to bylo tohle z toho a my jdeme sem. Okay. To znamená, že Guns Blazing, jakože bychom tam vytáhli bročku a šli po nich, asi není úplně nejlepší nápad. Takže spíš prostě musíme chodit jakoby opatrně. Když to půjde prostě sundávat je potichu. No je totiž tak, že když dostaneme nějaký ránu třeba zblízka, tak nás to složí na zem. Když to trvá, než se zvedneme, ale ty vojáci tam potom jenom stojí a čekají. To bych taky trošku změnil. Tam na začátku předtím, když jsem spadnul na zem, tak oni řekli, ať složím zbraně a tak dále. Takže doufám, že to tam, tohle je tam zaimplementovaný častějc. Že to bude funkční hlavně. Tak, jsme tady na začátku, takže jenom rychle sebereme tady, co najdem. A půjdeme na to víc stealthově teďkon. Já jsem to chtěl zároveň vyzkoušet, ať to vidíme, jak by to dopadlo, kdybychom prostě vytáhli brochu a šli na ně. Nesundali bychom jich moc. Ono něco jiného, kdybychom měli třeba AKčko, nebo něco dobrýho, silného, ale s pistolkou nebo s bročkou zrovna na skupinu. To úplně nevím, jak by vyšlo. Tak nazbíráme byliny, aby se mohli vyrobit hýly. Jeden vlastně máme, tak zatím to můžeme savenout. Tak a takhle bych to udělal úplně naopak. Jako první bych šel na ten hlavní objektiv. A pak až bych řešil pičoviny kolem. Ježka, že se nemůžeme ten měřák vyměnit za nějaký jiný třeba. Tohle by jsme ale mohli potichu, ne? Jo, nemohli, tam kouká další. Tam dává ta radioaktivita, ale máme si pak léky. Tam už nemůžu tu. Aha. Tak nakonec bude ta přestřelka. Ten lehnul hned, hele. Vyzkoušíme tu pistole. OK. A tamhle ty to neslyšeli. OK. Jenom mě sere, jak to je furt označený takhle, to je... To je hrozně na hovno, to hrozně kazí ten požitek. No jakmile budeme moct vypnout tenhle ten bioscanner na těch zbraních, tak to bude boží. To nebyla to taková výška, ne? Nebo jo? Bude pozor na to, kámo.
Jo, ale dobrá mechanika ty střelby. Počkej. Hlavně jsem si stěžoval, vole, jak to není označený a tak on ty buzeranty nenajdu, vole. To je dobře schovaný, ale to nenajdou ani náhodou. Ten měl u sebe naléčení. Ale my si můžeme vzít tu helmu. A škoda. Tak tady je to monstrum. Tak co, chcete si ho jít sundat? Kde tady jsou ještě, to potřebujeme. To potřebujeme na stavbu generátoru. Houby taky potřebujeme. Tam dokonce generátor je. Tyvo, tady toho je. Musíme vyčistit, jak ratlíci, vole. Venku toho bylo mnohem víc, než probíhat celou tu budovu. Если отвернешься от них, то снегу же сувоню по всему мне. Просто пытаешься напугать меня. Ты должен быть напуган. Знаешь, кто это видел? Нет. Я там был. Кто? Горан. Не Люсен, что? И ты знаешь, что с ним случилось? Это так глупо. Ты смотри в пределы. Генерал сказал, что это просто радиация. Радиация? Ты видел Горана? Его колено сгибается в другую сторону. Дерьмо. По нему види главу, что? Теперь я напуган. Ne, vole! Kurva, tady už je to intenz. Já chci ty zbraně. Ale zajíc. Můžu si ho ulovit? Ale tady by mohlo být dost věcí. No jasně. Možná by to nemuselo být tak jakoby až tak moc označen, stačilo by, kdyby byly okraje těch objektů jenom. Nemusí to celý takhle zeleně zářit, jo. Tak dobrý, zásoby jsou tady tím směrem. Jsou tady, jo. Tak půjdeme do křoví, ať nás nevidí borci. Je tak staré to pípání, ty vole.
No nic, potřebujeme si určitě přebít náboje. Tyve, jich tu hodně. A je na hovno, že já nemůžu nějak vyřešit potichu, tyve. Hledám mít nějaký unikový plán, no. Že bys tak zdrhnul za tu budovu? Přijich tam tolik, ty vole. Můžete mi říct jako kde je, ty vole. Jo, no. A je potřeba ještě lékárnu, tyhle. To pípání, co? No já vím, no. Prostě. Tam to ani nedostřelí, ty vole. Máš u sebe lékárnu, chlapče? To máš. Tamhle jedno tělo? Asi jo? Je dead. So dead! Yes! OK, hoši. Tak co to tady máme za zásoby? Prsu nahoře na tom. Ach. To pípání, ty vole. To fakt nejde vypnout.
Prostě to nejde vypnout. Zrovna teď, než budeme hackovat. No nejde, no. Ne, musíme to vydržet. Tak jo, co by tohle to mohlo být? Stalker, no to je jasný, to vyzkoušíme jako první. A pojď. Myslíš, že je chaotik? To pípání, ty vole. Co? What? Jo, ono když člověk, aha. Tak to... Dobře ty. Cože to je ono, jo? Žrádlo a dvě bedinky. Ale no tak. Nějaký pořádný loot nám dejte, ne? Máme za to teda skill point, jako to jo, ale... Ty vole! Nevadí. Jdeme sbírat. Jsme kramáři, ty vole. No, nedá se nic dělat. Potřebujeme věci. Tady je to monstrum. Je to tak, no. My teda potřebujeme ale na něj mít... nějaký heal. Já ho těžko zajebu bez healu. Navíc nám ještě ubrali, takže... tady někde musíme najít heal. Otázka, jestli jdou vůbec zabít. Jdou, on tam měl život normálně. No jasně. My potřebujeme najít takovej ten... taký to ohniště. Ježišmarja, jsem se někam vlez. Já vím, já si pamatuju, že to bylo někde tady, víš, totiž. To je takový to ohniště, víš, nebo vypadá to jako ohniště prostě. Že to by byla škoda, že už to máme vyčištěné, teď ono to přijít, přátelé. To by byla kurva škoda. Tady je obrovský, a pak najdu ani cestu zpátky tam, kam jsem teď chtěl jít, ty vole. Což je super. Tady bylo to ohniště někde stopro, jak byl ten voják. Ej. Что за чёрт? Так себе видок, да? Это же это снова? Что? Так, твой. За... Эй, сейчас.
Погоди. Должен... Я хоть... Только не... А, да. Еще бы. Я... Я... Окей. Tak pojďte někde už. No, tak to jsme asi v těžké piče, přátelé. Bez té lékárny na tom ostrově nemůžeme, teď ty vole máme půlku. Mám teda třeba na konci. A tady super. Je raket, no, okay. Tak. Tak. Teď můžeme jít na monstrum. Že se vyhýlujeme. Jako musíme se najít cestu zpátky. Oh shit! Dobrý, tomu se ještě... Tomu se ještě vyhnem. A ten vůbec neví. Oh, kudy ne? Dobrý, tady jsme v cajku. Tak, a jdeme tam. Dobijem si všechny náboje, protože to je pěkně zlásilně tam nahoře. Cože? Já jsem ho tu předtím kropil z pistolí, ty vole. Bročka 8 dala na jeden, jo? OK. Tak jsem rád, že jsme ji našli. Tak zas tak zlá svině to nebyla, přátelé. Tak zhasnul, viď? No, když jsme sem šli poprvé, tak jsme se ho lekli jako svině, co si budeme povídat. Tak, my se potřebujeme dostat do spodního patra. To bude asi z jiné strany. Tak kudy tam mám jít dolů? Tady nejsou nikde žádné schody, ne? Nebo že by něco přehlíd?
Ne, tady je hovno. Tak na to starém stejně je tam jenom pár kanistrů. Tak jdem se podívat na ten otazník tamhle. Můžeme si vypnout baterku, ať to nechodíme za světlem jako exoti. Oh shit. Koukneme, jestli tady máme něco na sebrání. Tady... jenom tady. Rychle, rychle. Nemůžu už, nemůžu. Cože? To byla nějaká chyba ve hře, ale podle mě jako... Jak jich tam mohlo být tolik za mnou? Ty tam nikde nebyly. Pět týpků za sebou v řadě? Are you fucking kidding me? Oni stáli za tím plotem. Či co? Že stáli za tím plotem. Takhle pět, jo. No, oni tři stáli takhle a potom dva takhle. Vlastně to je trošku divný. Já v momentě, co jsem na ně vystřelil, když jsem se zvednul, tak za mnou stálo takhle pět lidí. Prostě to je takový... Ale, jasný, no. Nevadí, budeme pokračovat. Vrátit už to nebudeme. Každopádně, tahle technika toho, že spadneme při těch přestřelkách, to musí být nějakým způsobem vyřešený, hlavně s tím, že ty vojáci tam nesmí stát a koukat. To je hrozně divný potom, jak oni tam stojí a čekají. Olivier failed a my taky. No, to se stává, někdy jsou horší dny. Tak, tohle co jim dáme. Acept. Tak ty tam byly dobře, jak on schovaný typci, no. Každopádně dostali jsme skill point. Ale předpokládám, že nemáme ty věci. Jak se s vámi podíváme. Jo, tak ty věci máme. OK. Takže v tom případě to zase tak nevadí. Není ten quest teda, ale jako viděli jsme, co v těch zásobách bylo, ne? Úplný hovno. Tak, předpokládám, že tady tím směrem. Tak a dáme generátor. Asi sem. Co nám to tu i rozsvítilo, pecka. Tak co ještě, můžeme něco ještě postavit? Počkejte, já se spíš kouknu na ty.
Elektronické součástky na to potřebujeme. OK. Tady na to nemáme bylenky, můžeme si tu vysadit houby. Tak záhonek ten si uděláme asi tady, ne? Ty vole, tak hlavně jsem to tady tak hezky rozmístil, vole. Aha. Ah. No, už to začíná vypadat malinko k světu, co? Tak, telku už můžeme taky, ne, nemůžeme. Tak. Ty sudy tady to nechápu. Světlo zatím taky nepotřebujeme, tak si to budeme šetřit ty suroviny. Co? Můžeš ty houby potom sbírat normálně? No jasně. A jak to poznáš? Tak ne, ale já si myslím, že nám to bude dávat jakoby takový to jídlo v tom inventáři, když se končí ten den. Rádio taky nemůžeme pustit. Ale zase jo, je to early access, takže ono to asi potom půjde. Jo, je to prostě... Je to jako ještě v předběžné fázi. Tak, máme nový skill point, promluvíme s Olivierem. Zkusíme, jestli má pro nás nějakou radu. Nemá, nevadí. Trénink. Můžeš čemu-nibuď naučit. Tak, dáme si Shadow Experta, ať jsme ještě tiší v těch stínech. Ladno, dávaj nešnou. To si myslím, že by nám mohla dát velkou výhodu, když prozkoumáváme ty oblasti. Tak, výborně. Rádio nic. Tady taky nic, nic nového jsme nenašli. Dobrý, můžeme jít spát. Tak budeme zase nějaký hlášení z rádia? Tentokrát asi ne. To je z toho rádia, jo? Ty na takovou krabičku docela dobrý zvuk, ne? To je solidní systém. Tak, tady můžeme dělat munici, jasný. Možná se kouknu, jestli můžeme vyrobit do brokovnice. I když máme ještě 15, máme toho dost. Nepotřebujeme zatím. Raní rostvička, přátelé. OK. Tak dobrý, zajdeme za Olivierem, rozvíjíme úlohy a jdeme na to. Tak co, jak to vypadá, kámo? Tak. Refugee. Scrap of Rage. Tak tam pošleme znova Oliviera, snad už uspěje tentokrát. V
Exploring the search for supplies and clues. Chce se mi tam ještě vracet? Tady máme ještě pořád 2 dny a tady už můžeme jít jenom poslední den. Takže ještě jednou se půjdeme podívat do Eye of Moscow. Pak navštívíme nový oblasti. Já vám je klidně ukázal rovnou, ale to už bychom potom se nemohli vrátit tam, takže radši tam půjdeme rovnou. A nebo Uděláme to jinak. Sem pošlem Oliviera, když má 92% úspěšnost. A sem půjdeme. Aspoň se podíváme na trošku jinou oblast. Tak. Jdeme na to. Ať nejdeme už po třetí do té samé oblasti. Já vím, že ještě nemám poskoumanou celou, ale chtěl bych, jestli měli trošku změnu. Třeba najdeme nějaký nový suroviny zase. To už bylo ono? To je divný, že jsem si to nemohl zahrát, tak to jsme mohli jít do toho sami, no, ale OK. Tyve, to rádio asi zničím. Hej, tak ale jo, no. Že tady hraje takový dobrý song na tu kytáru a to on co to úplně... Tak. Ježiš, tak klid, okej. Okay. Podíváme se ještě, jak to je s těma... Power Access 38%, Comfort of Life Base 91%, okej? Okay? Okej. Слушай, Оливер, что-то я понимаю. Так, добра. Не можем это еще на выправу, не можем. Если можем, нам за одну, за один. Что мы с того? Мы поклопа? Как что там... Ten Černobylaj, видишь, как все то kolem того дела? To tam nebylo, když jsme tam byli poprvé. No. Ono víš co možná? Ono ti to možná takhle bude ukazovat, kam už nemůžeš jít. Ne, to ne. To určitě ne. Jo, což to pravda, jsme tam byli jenom. Ono spíš to bude o tom, že po té nehodě, víš, že jsi tam něco, jakoby po tom incidentu s tím stalkerem nebo s tím vojákem, co přišel skrz ten portál. Takže si myslím, že tam se něco stalo. Tak pustíme si pohádku na dobrou noc a jdem spát. No, to ale znamená, že tam se mohli najít nějaký důkaz ještě, který jsme určitě přehlídli, no. A Olivier určitě nesebral, takže... To jsme trošku zjebali. Nevadí, no, museli jsme to vyzkoušet. Já jsem nevěděl, že nebudeme moc hrát, já jsem nevěděl, že to bude jakoby jenom, že zajdeme na misi a budeme hned zpátky a nemusíme nic dělat. Ale teď už to víme. Slušuju, kdo je to? Je to já. Musím mít prijom, když zakončím mluvit. Michail? Prijom. Prijom, neslyšel, Michail. Čert to bere. Nespůjšený borec. To je nějaký jiný borec. Да, вроде того, прием. Хорошо. Слушай, у меня для тебя миссия. Приказ 077F. Очень важная миссия и рискованная. Нужно, чтобы ты поступал точно. Ой, в смысле срочно. Прием. Разве нам не нужно затаиться на время? Прием. Да, да, нужно, конечно. Мы за всех сил, это самое, затаимся. Но это просто отличная возможность. Это же заказ на миссию 044F, в конце концов. Штаб хочет, чтобы мы атаковали компьютерную систему НАР.
Слушай, я в таких штуках здорово шарю, прием. Так она зни моц исте в том, что жика. Налиби се мне вот он. Ты разве не сказал сначала 077F? В любом случае, я у тебя не мальчик на побегушках, Михаил. Прием. Пару назад мы нашли что-то на атомной станции. Что-то очень важное. Это хранится у них на компьютерах, прием. Ты сумасшедший, ты в курсе? Že před pár dny ta NAR armáda našla něco důležitého v elektrárně. Že to má jako na počítači. Что приведет меня к ней? Прием. Агент 047, конец связи. Повторяю, конец связи. A co to na to ovládání tým mysli, to, co jsme dostali, to nemůžeme zatím nějakým způsobem využít, asi ne, to ještě musíme nějaký progres. Dobrá, takže máme novou misi od Michaela. Tak. Nebo ještě nemáme zatím, ok. Scrap a fridge znova? Prosím, to by tam kamarád mohl zůstat. Pak ho tam pošlem znova, no, když přinese hovno, tak... A my půjdeme... Mysterious informátor nebo konvoj? My potřebujeme určitě důkazy o té Taťány a tak dále, takže budeme sem. Takže budeme mít nějaký brinky z nějakého traku, to si myslím, že vám zase to nepomůže. Já doufám, že do té hry přidají víc jakoby vybavení na sebe. Plynový, jak jsem říkal prostě v předchozích epizodách, to by fakt to potřebovalo. A určitě úpravu těch zbraní, tady ty dvě věci jsou úplně nutné, si myslím. Tak jo, máme to rozdělený. Oliver má 53%, jo ne, on byl překliklý, dobrý. OK, tak jo. Jdem na to. Миша, эй, соберись. Это может быть нашей единственной возможностью провести операцию «Плавка». Я не могу. Я просто не могу этого сделать. Передать тебе секретные данные? Да. Бомбы закладывать? Нет. Это же приведет к ядерной катастрофе. Тихо, Миша, спокойнее. Бомба маленькая. Она не повредит четвертый реактор. Бомба маленькая. Просто выведет его из строя. На некоторое время. Tady byl nějaký rozhovor mezi CIA agentem o tom, že plánovali položit nějaký bomby k tomu reaktoru 4. To je docela zajímavý teda. Duga требує огромного количества енергії. Намного більше, чем Чернобыль може сейчас. Окей. Nová oblast, přátelé. Sem se podíváme příště. Dneska už je čas ukončit další epizodu. A... přemýšlím, jestli jsem chtěl ještě něco shrnout. Nejdůležitější, co si myslím fakt, že zatím v týře chybí, jsou určitě nějaký ty části toho brnění, nějaký vybavení pro sebe a úprava těch zbraní. S tím doufám, že se tam ještě setkáme. Každopádně já vám děkuji, že jste se dívali. Mějte se skvěle a uvidíme se zase příště.